válka. Brm, brm. Brm, brm, válka. Brm, brm. Řekneš babičku a dědečku, tak děkuju za tříkolku. Já za chvilku půjdu ven s tříkolku. Brm, brm, ano. Brm, brm. No tam se chytně. Honem. Brm, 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 brm. Jeden do zádu. Ještě nedošáhneš na pedálky, ale skoro. Skoro, Malka, dosáhneš na pedálky. Ano, tam je. Co to tam je, Ježiček? Oh, ty si vezeš Ježička. Tuž. Tam je myšička. Chytni se tady, tady se chytni, tak, brm, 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 nechceš, ty budeš jít bez držení, jo, bez držení, tady, tady se chytni, tak, ne, tu tam máš ty zvířátka, no jo. Válka jezdí.